Odčítání dvojciferných čísel bez přechodu přes základ 10, strana 32, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 30. Abych nezapomněl na konci a jdeme počítat. Sloupeček A48 minus 25 vypočítám za pomocí rozkladu menšitele. Takže 48 minus 25 rovná se. 48 rozložím 25 minus 20 na desítky minus 5 jednotky. Postupně odečtu 48 minus 20 rovná se. 28 minus 5 rovná se 23. Zapíši výsledek, ale krásné počítání, jednoduché počítání, ale ten zápis je velice dlouhý. Nešlo by to jinak, no šlo samozřejmě, že to udělám, nebo neudělám, ale vypočítám v hlavě. Pojďme to zkusit na dalším příkladu. 86 minus 33, takže postupně odečtu desítky a potom jednotky. 86 minus 30 rovná se, odčítám ty desítky, 80 minus 30, 50. 6, ještě si tady napíši ten dílčí výsledek, a ještě minus 3. 56 minus 3 rovná se 53. 3. Tak, to by šlo. No a nyní to zkusím bez toho dílčího výsledku, který jsem si tady zapsal. Zkusím to opravdu v hlavě. 53 minus 41. 53 minus 40, to se rovná 13, minus 1 rovná se 12. Výborně, jde to taky. Ale musím počítat pomaly pomalej a musím si dávat pozor. Tak teďka zkusím ještě ukázku z dalšího sloupečku a pozor, vidím, že tady se nám k tomu ještě přimotali jednotky, takže u toho výsledku nesmím zapomenout. 67 gramů minus 46 gramů, postupně odečtu 67 minus 40 rovná se 27, Minus 6 rovná se 21 gramů. Tak, to byla ukázka z dalšího. Vy další dokážete vypočítat taky, jenom tady u C, nezapomenout. Decilitry a tady metry. No, máme ještě tady něco dělat. Výsledky menší než 30. Vypočítal jsem něco takového tady, tady a tady. A na závěr to vždycky zkontrolujeme. To, co jsme vypočítali, máme správně, takže vysedejte do počítání. Jestli to budete počítat takhle s dlouhým zápisem a vypočítáte to správně, je to v pořádku. Nebo jste odvážní a dokážete to vypočítat v hlavě, pamětně a vy napíšete tam zrovna výsledek a bude správně, tak je to také dobře. Držím vám palce, abyste se dobře rozhodli.